Dostali jsme se až na úplný konec dnešní Fošny, ale ještě než se budeme loučit, tak mám pro vás pozvánku do ostravského divadla Loutek, kde můžete v neděli s dětmi zajít hned na 3 představení, a to o 14:00 na Léto s Pimprlaty, od 17:00 odpoledne Začarovaný les a Bublanina a od 17:50 na hru Jak cvrčet ke své písni přišel. Dále vás ještě pozvu na letní scénu divadla Ungeld, na muzikál v hlavní roli s Martou Kubišovou a názvem Touha jménem Enodis. Aktuální termíny 9. a 10. července vždy od 8 večer v letní scéně divadla Ungeld. Tak, a to už byla poslední dnešní pozvánka a jak tak koukám na hodiny, nezbývá mi nic jiného, než se s vámi rozloučit. Mějte hezký večer, dobrou noc a za týden opět na M-rádiu bude váš Martin a pořad Fošna pro Šaška. Naslyšenou a nezapomeňte, že máte možnost nás naladit i v mobilu, v aplikaci AB Radio. Dále také na telefonní lince 226 326 111. Najdete nás na Facebooku, Twitteru i Google+. A také mám pro vás takovou novinku. Od příští Fošny mi klidně můžete zavolat během vysílání do studia na telefonní linku 777 992 952 a někam nás klidně můžete pozvat. Já si vás do éteru velice rád vezmu. Dobrou noc a mějte se kulturně. M Radio.